spisovatel Honza Vojtko. Ahoj Honzo. Ahoj Vojto. Jak vnímáš český vzdělávání? Já budu tak jako přímý člověk, tak já ti to řeknu, že schizofreně. Schizofreně na jedné straně vidím takovou šanci a touhu a už i nějaký výsledky změny vzdělávacích procesů, celého kurikula, všech těch jako věcí. Je tady spousta skvělých lidí, kteří se na to vzdělávání chtějí dívat jinak. Nejenom moderně, jakože trendově, ale i vědecky a vlastně smysluplně a užitečně. Proto, co vlastně lidi, kteří jsou jako děcka a mladí dospělí, co jsou součástí vzdělávacího procesu, tak jako vnímají, co oni potřebují a co by měli potřebovat nějakým způsobem do života. Bohužel, protože jezdím po celé České republice a jezdím i jako mimo Českou republiku, tak si mi troufnu říct, že mám nějaké srovnání. Takový ten starý způsob, takový to zachování status quo je tady pořád velmi viditelný. Taková ta snaha o to memorování, o učení věcí, které jsme učili tady prostě 20, 30, 80 let, tak je budeme prostě učit znova a stále a stejně. Tak proto myslím, nebo mluvím schizofreně, že když se bavím se spoustou učitelů, kamarádů, známých, tak i oni jsou prostě zoufalí, že by třeba v nějakých školách chtěli, nebo ve své škole chtěli něco změnit, chtěli něco udělat, ale prostě ředitele, zástupci ředitelů, jako jim řeknou, no, je to sice hrozně hezký, ale protože musíme doplnit a zajistit tenhle proces a tohle odevzdat na to ministerstvo a tyhle ty věci, tak to úplně nejde. Jo. Ale je pravdou, že jako lidé, kteří teď vychází ze škol, tak tu snahu měnit a aspoň něco, tak vidět je. Ale myslím si, že v tom výsledku je to stejný. A ještě to říkám proto, že jak učím po těch středních školách právě o vztazích, protože jako jsem párový terapeut, že vlastně učím o vztazích, nebo mám tendence, že se mě někdo, sami studenti se mě jako pozvou, tak tam vždycky ta zpětná vazba je, proboha, proč se tohle neučí jako emoční inteligence a nějaký psychologický základy a vůbec nějaká jako sebereflexe a nějaký jako věc jako vztahový, proč se to tady neučí, proč na to musí být taková nějaká zvláštní jako přednáška, tak sami ty studenti o tom jako prahnou. Proč tady mám mít větu přívlastkovou, když je mi to úplně víš k čemu? To by mě právě zajímalo, jak vnímají čeští studenti psychiku, nitro vlastně, ať už vztahovou, co ti je blíž, anebo vlastně svojí vlastní. Jak ji vnímají? Jsou zmatený. Mhm. Jsou zmatený v tom, že oni tuší a sami čtou a dívají se na nějaký videa a tak dále, a tuší, že je to důležitý, tuší, že by to bylo fajn, ale jelikož nemají nikoho nebo velmi málo nějakých možností potkat nějakého průvodce, kdo jim k tomu něco řekne. Samozřejmě na středních školách, na Gimplu nebo nějakých výškách mají nějaké jako základy psychologie, nějaké jako věci, ale to jsou nějaké právě jakože, jo, kdo byl Freud, kdo byl Jung, kdo byl Carl Rogers a co znamená prostě jako psychoanalýza a tak dále a co bylo důležité a co důležité jako není. Ale že by někdo vedl k nějakému seberozvoji, k nějaké jako integrované osobnosti a co, tak to ne. No. Takže jsou zmatený. Jakože, ale vidím ten hlad po tom, že vlastně, že by něco chtěli, že by rádi se sebou něco děli a bohužel žijou v ohromných jako mýtech. Oni jako většina lidí, se kterými já se potkávám, už je mám i v terapeutovně. Jo, třeba většinou nějaký středoškolák, občas nějaký středoškolák mi přijde, tak ho hrozně třeba jako pátrají po tom, aby věděli, kdo jsou. Musí jako vidět, kdo jsou. A hrozně se jim nechce poslouchat, že ty bláho, je ti 18, tvůj mozek se doformátovává kolem 25. roku věku, chybí ti zkušenosti a to není tvoje vina, ničí vina to není, prostě ti chybí, potřebuješ něco vědět, jako spěcháš a celý ten princip není o tom zjistit, kdo jsem a pak to bude jako na furt, ale mít ten přístup, jako naučit se ptát v nějaký moment, kdo teda teď jsem, protože ono, já si dám tu odpověď na teď. Jak nemáme konstantní osobnost, my se neustále rozvíjíme, tak vlastně celá ta práce je o tom umět mít ten přístup k sobě. Ve 20, ve 30, ve 40, v 50 a prostě až do smrti se nějakým způsobem do sebe umět jako podívat. Takže naučit toho člověka nějaký jako nástroj, nějaký proces, co to teda ve mně znamená a jak se můžu do sebe podívat. No, to by mě vlastně zajímalo, ty jsi to trošku naťuknul s tím seberozvojem. Jak důležitý je vnímat to, že bych se nějak měl sebe rozvíjet, vlastně jako jak moc je důležitý, abychom to tlačili nebo nějak jako ovlivňovali, jestli to má být spíš
přirozený seberozvoj nebo? V obojí, jo. Něco neumím, musím se něco naučit a musím to chvilku trénovat. Jo, takže spousta lidí, kteří se seberozvíjejí nebo jsou na terapii, tak by hrozně rádi, aby některé věci, které tam objevějí, tak aby jako byly dělali spontánně. Jo. Že když se to učí a trénují, tak mají pocit, že to není spontánní a že to je hrozně jako špatně. Jo. Přitom je to blbost. Ten mozek se to musí prostě naučit a chvilku to musím dělat vědomě. Chvilku mě to nepůjde přes spisky, chvilku mi to nepůjde a tak dále. Ale pak prostě ten mozek automatizovává svý činnosti, takže pak za nějaký 2, 3, 4 měsíce, za nějakou dobu prostě zautomatizuju svý činnosti, stane se to nějaký algoritmem a pak už na to nebudu muset myslet a bude to jakože spontánně. Ale já se že musím něco naučit. Pardon, ale k tomu seberozvoji, ať se tím živím, seberozvojem, tak vlastně těm lidem říkám, hele, jsou chvíle, kdy se vyprdněte na seberozvoj. Samozřejmě něco je důležitý umět, jako se do něj jako podívat, něco zjistit, ale takový to konstantní seberozvojovávání se, že furt někam čtu nějaký videa, chodím na kurzy a webináře a chodím na TEDx a nějaké další jako věci a furt jako konzumuju ty informace, tak je opravdu k něčemu. Já jsem chtěl říct k hovnu, ale neřeknu to. Jo, je to jako k něčemu, protože mám zaplevelený mozek v nějakém jako vědomí, ale neumím to použít a neumím to jako vztáhnout na sebe, do toho svého osobního životního prostě jako kontextu. Takže ono by to v mým úhlu pohledu, jak jsem ten vzdělavatel dospělých, jako by to mělo fungovat, něco si dočtu, něco o sobě zjistím a pak mám si dát čas, abych to mohl zpracovat, aby ten mozek i na těch v rámci podvědomí a nevědomí to nějakým způsobem jako mohl přijmout, tak potřebuju to prostě nepřekrýt rovnou nějakou novou informací a novou a další, protože seberozvoj je taky občas trendovej. Spousta mladých lidí, jenom to dopovím, promiň mi, jo, že přes spousta mladých lidí, nebo jakýkoliv lidí, tak oni ten seberozvoj má jako trendu, jako statusovou věc. Byl jsem na TEDxu, byl jsem, dělal tohle a teď jsem tenhle výzkum měl, tohle to jsem udělal, tenhle seminář a odjel jsem prostě do Paraguaje lízat žábu a rozumím, a dělal jsem tyhle ty jako věci a teď si odškrtávají, mají ten seznam, jak se ho hrozně jako, a pak ale přijde, pak jako zjistějí, a nebo ty zjistí, když se s nima povídá, že jsou trošku plochý, že prostě ví spoustu věcí, ale jako co se týká nějakého prožitku, to úplně prostě nejde. No. To nevá. Takže vlastně je důležitější nějaká, jako, když to řeknu zjednodušeně, jako kvalita, jako vzít si z toho, opravdu aplikovat to, co se naučím na ten svůj život, jo, a nějak jo. To jako začít. A já ti ale Vojto ještě předběhnu, protože pro mě by bylo důležitější, abych já věděl, co je pro mě ta kvalita a co je vlastně pro mě smysluplný. Co mě v tuhle chvíli, v tomhle momentě mého života, co mě naplňuje a co mi pomáhá integrovat tu moji osobnost. To, že prostě půjdu někam prostě dělat, jako učit se jako vytvářet nějaký hliněný hrnce, protože mě to jako zajímá, přitom mě to nějak, je to umím nějakou dovednost, ale jako člověka mě to nějak nerozvíjí, tak kam tím mířím, jako bylo by fajn umět a zjišťovat, co mě posouvá, co je pro mě nějaký smysl, co má pro mě nějaký jako nějaký naplnění, co mě nějakým způsobem někam jako povede, co má pro mě nějakou hodnotu a tomu se věnovat. Protože pak mě hrozí, že mi ten Instagram, Facebook nebo kámoši mi řeknou, že jo, dá mi nějakou nabídku, tohle je dobrý a já, jelikož jako nevím, jestli to je dobrý pro mě, tak já tam jako půjdu a můžu začít ztrácet čas. A vlastně je to takový velmi komplikovaný, protože já pak zjistím, že je mi najednou 30, byl jsem sice na 15 tisících místech jako ve světě nebo někde v republice na nějakých seminářích, ale vlastně to k něčemu zase, jo. I tohle hledání ale má nějaký smysl, jo. To nevadí, že ve 30 já zjistím, že hele, jako teď to nebylo úplně jako dobrý a měl bych se na to jako vyprnout a to může být velmi cenný, jo, protože je to nějaká zkušenost. Ale spíš jde o ten balanc, ale už stačilo, když prostě jedu na další prostě pálení hrnců a hrnků jako po třetí, tak si potřebuju tam bejt, co chci zkusit něco jako jiný. My dnes, ty už to nastínil s tím TEDxem, jako, že jsme tady. To je pravda, my jsme na konferenci TEDx Youth Prague a ty jsi dnes řečníkem. Jaký z toho máš pocit? Ježíš, to já to, já vím, že teď to bude hrozně jako kliše, jo. A myslím, že ti to říkají úplně všichni. Ale já to myslím smrtelně vážně, že jsem opravdu velmi jako rád, protože jako já s TEDxem opravdu žiju. Já jsem už, mám několik prostě let, jsem součástí té TEDx jako TED jako komunity, kdy mám zaplacených spoustu jako věcí a mě každý týden chodí nový jako vždycky vyhlášky, jako e-maily, takový ty reporty, jako že tohle mám nový a tohle nový. A pro mou práci Andragoga, já si myslím, že bych bez TEDxu, bez TEDu jako takový, bez těch přednášek vlastně věděl úplně kulový a bylo by pro mě daleko složitější zjišťovat, co je teď aktuální a současný. Protože moje práce je v tom, že já potřebuji umět sbírat informace
a na základě toho tématu, který já učím nebo někde rozvím nebo někde s těma lidma, s tím jako pracuji, tak potřebuji vycucat to pro ně nejdůležitější, to, co je pro ně kruciální. A vlastně teď opravdu jako talky mě neužitelným způsobem jako navá, je to krásný to poslouchat, protože je to super, že to je krátký, že to jsou krátký videa. Já miluji samozřejmě podcasty, sám jich dělám x, ale prostě poslouchat podcasty, já mám oblíbeného Andrew Hubermana, to je můj prostě super prostě týpek, neurobiolog prostě na Stanfordské univerzitě, který má nádherný podcasty, Huberman Lab se to jmenuje, a ten má hodinu a půl, dvouhodinový podcasty, no krucifix, kdo na to má mít čas, jo, že je to jako, je to fakt komplikovaný, ale zase, on mi nalil spoustu nových jako věcí, ale proto miluju ty TEDy, které jsou krátký, jsou úderný, ne každý je dobrý, ne každý, jo, když posloucháš před 20 lety jako nějaký TEDx Helen Fisher, která tam prostě říká, že ten mozek je ženský a mužský samozřejmě rozdílný a ty pak vidíš, že není a tak dále, tak je to něco, ale to je právě ten posun, jo, že prostě před 20 lety se něco říkalo a za 20 let tam prostě Gina Ripon jako povídá o tom, že není žádný rozdíl mezi ženským a mužským mozkem. A to je pro moji práci, jak párového terapeuta, tak prostě vzdělavatele, je prostě naprosto zásadní. Takže a vím, že to je lokální TEDx, že to tady není v angličtině a tak dále, ale že to můžu já přinést jako spoustu věcí a být potkat se s lidma. Já to opravdu jako miluju. Já fakt miluju stát před lidma a něco jim říkat a povídat si s těma lidma. A je to moje jako vášeň. Je to taková míra exhibismu, exhibicionismu. Já potřebuji být před lidmi a trošku jako chápe, jako, trošku si zahrát. Jo, to je důležitý. Chápe to. Jako, jo. Ale já, že mě to nějakým způsobem naplňuje a je to nějaká moje psychohygiena, ale hlavně to fakt mám rád. Myslím si, že to je super užitečný. Hele, máme dvě typy informací, zajímavý a užitečný. Jo, a tohle je opravdu jako užitečná věc. Tady se prostě tady, jak je ten pelmel těch různých prostě témat, tak tady si opravdu najde každý něco, co pro něj může být užitečný, může být pro něj smysluplný a může ho to někam posunout. Proto to fakt mám jako rád. Tak já ti držím palce, aby se ti to povedlo a přeju ti hodně štěstí, aby jsi to užil a co nejvíc tam byl exhibit. Jo, já tam budu exhibit. Nebudu se slíkat, nebojte se, jo, ale myslím si, že si to moc se na to těším. A děkuju za pozvání, děkuju, že jsem tady mohl být. Držím palce. Děkuju. A děkuju za rozhovor. Děkuju, Vojto.